stava, ono to je taková operace, náročnějšího stylu, jestli má tomu udělat zásek. Ten zásek se provádí za hasičskou sítěnou, takzvanou bůračku. Stromeček nám padá zemí a můžete teda se vydat pro to. Ale je to pro dospělé, jsem říkal, pro dětská to není. Je to pro dospělé, prosím vás. Nepojměte se nám tam u toho. Žádná rvačka. A to nemusíme volat.